Takže čau, tady je Sleepwalker 57 a vítám vás u 4. videa z naší série Single Player Skyblocku. Tady vidíte, že jsem byl bez věcí, že jsem si vzal meč a máme sedlo. Šel jsem tak plus minus, čekajte, já slezu dolů, když se mi to podaří. S těma lagama asi těžko. Přibližně 1000, možná tak 1500, nevím to jistě. Bloků daleko a měl jsem puštěné samozřejmě příšery, abych je slyšel, že tak to dá rozum. A nakonec jsem se k tomu dostal. Vidíte, že jsem byl v trhlině, že jo, a mám furt skin tý ženský. Škoda. Chci být chlap. Pořádný. Máme tady problém. Je tady taková blbá věc. Vody na 8 začaly mizet věc. Protože já si říkám, mám 1.7.2 a říkám si, no tak zkusím najít nějaký ten, jak se to jmenuje, krucifix. Dungeon. Tak hledám, samozřejmě. Hledám. No, najdu. Vezmu si věci. A připojím se sem s 1.8 před chviličkou. A věc je fuč. Takže jsem to nahrávání stopnul, video vypnul a šel jsem znova. No a tentokrát jsem šel zase na tu samou stranu, ale o něco dál. No a tam jsem našel opuštěný tohle. Takže jsme zase bez věcí komplet. Takže jsem veselý. No. A já vlastně nemám nic. Aspoň já nevím, jestli se to uloží do česky, ale asi jo. Ještě uděláme jednu věc. A to, že si to tady změníme. Počkejte, já napíšu a ne s jedno, ne, počkat, s 1.8. Tak, teď se sem znova připojíme. Doufám, že ty věci nezmizejí i teď. Ne, nezmizely. Bezva. No a já jdu zase na dřevo jako klasicky samozřejmě. Ty lagy jsou ale hrozný. Zkusím tohle. Kápě levý roka, pokrývka hlavy. Pondám no. Nic. No, já jdu znova. Ještě jsem si ten modpack nenainstaloval. Já se omlouvám za lagy. Pokud nevíte, jaký je modpack, tak je to takový jakoby modpack. Vám vlastně, když je den, můžete to samozřejmě nastavit. Já chci ale, když bude noc, když bude začínat noc, tak chci prostě mít furt den. Tak, natěžíme dřevo, těž rychlejš, dělej. To je na dlouho. No, už to bude. Ne, ještě tenhle poslední. Jo. Sláva. Tak, tohle. Jinak ano, mám zase bonbony. Já jsem prostě bonbonovej.
Tak, těž. 9. Nevím, jestli to bude stačit. A jo, mělo by to být úplně přesně teďka. Takže udělám si krompáč, sekyrku, lopatu. Tak to nevyjde úplně přesně. A jsem počítal i meč, no, tady mi zbyly 2 na meč. Dobře, no. Tak, šup. Pryč. Tak. Máme kamenný krumpík. Co s ním? Tam nevidím houby, proto si skočím, protože houby jsou potřeba. Kdybychom našli ještě červený v nějaký jeskyni třeba, by bylo bezvadné. Máme 2? Máme 2. Jo. No. To jsou takový lagy. Ale musím se přiznat, že radši bych si teda na tohleto bral toho koně. Jinak v 1.8 je taková nová věc, existují podvodní chrámy. A tam máte vlastně, jak jsem říkal, ty nestvůry, co do vás vyšlou takový paprsek a vás to hituje. Tak oni ten chrám stráží, jako chrání, aby tam vlastně já jakoby nešel. A je tam potom, když je překonáte, tak je tam, nevím jestli 2, možná 2, nebo 1 nebo 2 jsou tam. Jsou tam takový velikánský bossové a ty jsou fakt hustý. Tak uklidíme všechno, vezmeme si tebe, na tebe ještě ne. Tak. Proč já potřebuji jet? Nevím, každopádně si aspoň navedu. Ano, už bude noc, já se jdu vyspínkat. Haj, já spínkám. Tak, chrápej se, tak, slava. Ty lagy jsou nesnesitelné. Proč je to zase tak málo, tyjo? Rychlá, minimální, mraky můžu vypnout. Alternativní, to nevím, co znamená. To je akorát, no, snad to bude už normální. Je. Tak takhle se dávají ty texture packy, jakoby. Ježiš, to je hrůza. No, to ne. ne. Ano. No. Jsou šílenosti. To už je ono. Doufejme, že jo. No, nebuguj se. Bugovat. Tak, tebe už bych měl mít, tuším, osedlanýho, ano. Tak vemu si z tebe sedlo, kámo. Zkusím tohohle druhýho. O tak, oblib si mě. Ty hajzlíku, jeden. Ti budu dávat jablka. A přesto mě ještě vyhodí, no tak to je vrchol.
Vy jste tak nějak na stejnou, kucí. Každopádně. Šup. A takhle. No, ne, to je jedno, ale. Víte jak. Ach jo. Tak Koníku ještě nikam nevyrazíme, protože kvůli tobě tady musím vyrobit most. Že jak si neumíš plavat se mnou. No ale vemu si z tebe sedlo, kdybys mi někam utekl. Jsem myslel jako, že je tamhle Enderman. Ona je to kráva. Obyčejná blbá kráva. Tak. Takhle. Ještě tady. Příště nevím, co budeme dělat. Možná půjdeme na dia. Každopádně já musím ještě za kamerou. Za kamerou zkusím a kdybych nenašel, tak jsem nenašel, no. Je to škoda, ale co nedělám. Ne! Já se normálně do té vody bojím. Já si to tady asi trochu zvelebním. Tady to už vyjde, tady to nevyjde. No tohle už vůbec ne. Je parkourista, ale ne zas nějak extrémně. Tak teď jsem tomu dodal. What? Skvide, vypadni. Nebo tě zabiju. Jsem řekla asi brzo, že ano. No. No, tak tohle bude zajímavý. Ale musím říct, že ty podvodní chrámy, já jsem koukal na video samozřejmě to. Jsem nekoukal moc na Wikipedii, i když kvůli Minecraftu bych mohl. A jako koukal jsem teda na videa na YouTube samozřejmě, kde jinde. A tam byl normálně zobrazený ten podvodní chrám a je to fakt nádherný. To musím říct, že takovouhle nádheru jste fakt ještě neviděli. Je to tam nádherně osvětlení a... Je to takový ty detaily, ale kolik to tomu přidá. Vypadni z tohle. Tak.
Jo, ty jsi ten. Jo, tady není štěrk nikde. Sakra. O, tak si vás aspoň nakopu a... Ale nejste tak hnusný, jako když... Jako žula, no. Není nějaký extra hezký blok, ale taky to není nejhnusnější blok. Tak. Kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou a kopu dál. To je nádherná písnička, ale já ji neumím zpívat. I kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou. Ne, tak. Tady, tak, a teď to přijde. Tady tohle tady necháme, stejně nepůjde vidět, co s tím budu crcat, ještě to. Ještě, já jsem blbej, mám to tady před barákem, nebo nevím, jestli tomuhle se dá říkat barák, to by spíš mělo sloužit jenom na stáje, víte co, zvlášť udělat, já nevím, 3-4 patrovou vilu a tam bydlet, že jo, ale prostě je to takhle, no. Vydržte chviličku. Zpět, tak nakopem to, nakopem. Tak. Doufám, že zase nepoložím ten blok blbě jako předtím. Tak. Tady ještě to dorovnám, ať má koníček volný průjezd. Tak, to by bylo. To já mám blbáky, to je hrůza. Ta 1/8 je čím dál tím horší. I když bloky celkem jdou. A hlavně ty králíčci, ty jsou luxusní. A nevím, jestli tady položit schody, nebo co s tím udělat, ale asi se na to vykašlu. Ano, jsou to šlmoulové. Tak, uvidíme, jak to vyjede koník. Super to vyjel. No, a já mám extrémní laky. S koníkem já jedu radši domů. Už bude noc, bude... Pro pána Jana. Co jsem ti to provedl? Jo. Jo. A jedu domů. To jsem vyvedl. Au. Au. Tady budeš bydlet. Nebo nebudeš? Ne. Au. Sviňáku jeden. Já nevím, kam tě navíst, ale já na tebe nikdo nemám místo. Tady. To jsem překonal. Jau. Co mi tady? Ty mi tady překážíš. No, kurna, velký zadek, co? Tak dělej tak. No, je to fajn. Zavedním ti to tu. Tam si z tebe sedlo. A dochrápat. Tak.
Musím zjistit, jak se dělají ty ploty, ty. No, bojíš se, co? Večer. Tak a ještě tady. Tak. Au. Jo. Krucifix. Jsi ale neposlušnej kůň. Bych si radši vzal někoho jinýho. Co ty, jak seš na tom? Celkem bídně teda. No, můžeš třeba běhat nebo skákat výborně. Čím tmavější barva, tím víc tvrdohlavej. Wow! Oh my god! Do kolik bloků skáčeš? Schválně, jestli mě to hitne tady. Hop! Ty kráso! To je 1, 2, 3, 4, 5. On vyskočí. Oh my god! 5 bloků? Jaj. Ty kráso. Máš sice málo srdíček, ale teda skáčeš hustě. Hustě. Co tohle? To je vlastnice. Jo, dobře, jo. Ani... Chtěl jsem říct, ani mě to nehytlo, no a to říct nemůžu. Tak. Vezmem si. Uděláme si prut, doufám, že se dělá furt stejně. Dělá? Super. A budu z koníka lovit. Ne. To ne, jsem blbej, ale ne, zase tak moc. To počkat. Takhle, šup. Ještě tebe, šup. Tak. Co ty, koní jeden blbej? No, pojedem, ven. S tebou do bajáku radši nejezdit. No, a kam tě dám? Nikde být nemůžeš. No, žer, dělej, žer, ať se nažereš konečně. Za chvíli to bude půl hodinka, nevím, jestli to udělat zase to další video. Už za diváky mi to asi stojí. Si určitě. Ej, kam mi lezeš? Tady budeš. Ty nebudeš poslouchat? Tady budeš. A tady zůstaneš. Já trestat nepotřebuju, spíš ty. To čumíš, co? Jedním blokem neprojdeš. To musím zjistit, jak se dělá ten plot. Toto je hromada verzí plotů z každého dřeva. To slepice. Máme... To nezmizela mi i slepice. Ne, to je úleva, tyjo. Tak. Já jdu teda rybařit. Je tady taková krásná říka. A rybaříme. A nebo ne. Tady to není dobrý nápad. Kam jdeš? Vždyť se utopíš. Neumíš plavat. Tak. A jdeme lovit ryby. Tam da di du, tam di du di da, tam da di du.
A nebo víte co? Přece jenom budeme lovit z lodi. Protože ty jiné meduzy nebo chobotnice, nevím jak k tomu. Kurně fix. Co pak, ty mi to chceš zničit? Já tě zničím. Hajzlíku jeden. No. A jdeme dále rybařit. Tak dělej, už se chytně rybku. Už to tam cáká. A chobotnice mi to všechno. Už jo. Ryba. No musela spadnout do takového blbýho místa zrovna. Syrový losos. Super. Aspoň něco. Ale musím žrát nějaký chleby a i když farmu musím vlastně, třeba si rozmnožím koně. Budu mít malý žíbatku. Jo. Tak, tebe ještě. Tak, to je ono. To se mi nelíbí, nemám to rád takhle. Ale ta farma tam mohla být možná někde jinde teda. Tady. To vykopu. Tak. Jinak teďka pojedu na turné let's playerů. Nebudu tam jako autogramiáda a takový. Budu tam jenom jako divák, protože na normální to nemám peníze a navíc nemám důkaz, že jsem opravdu z kanálu Srafaci. Takže tak, no. To tady zaházím, protože to je hrůza, co jsem tady vytvořil. Já nevím, postavit si další vilu. No co tamto, ty, to bych musel zase celý zbourat. Šmarja, to se mi nechce. Tak, počkej, tady. A kapudel. Jaj. Tak, tady. A tady a bam, tamdy. Teď už jenom aby to zarostlo, ale to nenapadne jak sáňky v létě. A nevím, jestli furt bydlet vůbec tady. Třeba zkusit najít osla. Dát si do ní ty věci, když já jich vlastně moc nemám, takže to nepotřebuju osla. A třeba vyjet na nějakou projížďku, zkusit někam dál, jestli by se tam nedalo bydlet. Mě by třeba bavilo bydlet na poušti, jo, jestli nejsou nějaký nový příšery a takový. Protože tady to je takový údolí, neúdolí, no. Tady kdyby byla vesnice, tak je to bombový, jo. Vesnice, 2 kovárny a i kopec pořádný, no. A takhle se mi to prostě nelíbí. A navíc bych si musel vzít jenom jednoho koně. Jestli si vůbec nevemu to prase. Ale asi ne. Umři! Máš málo hlápek a skákat stejně neumíš. Jestli se divíte, proč to ničím celý, není to kvůli tomu, že budu bydlet ve stájích? Není. Budu se stěhovat asi už. I když jako je to škoda, no, položil jsem tady tolika dřeva a teďka najednou zmizím pryč. A co, dřevo si vemu k sobě, i když bude to takových pár stáčků, možná víc než pár. Tak, už se dokopej. Ne krumpáč, ale tady to
To nevím, jak k tomu říkat, ty. To prapodivný, nevím co. No. Toto už zase zapadá slunce, si děláte srandu, ne? Jaký rychlý. Jak jsem to tady nastavoval? Tady. No, hodně, no. Hopání přichodilo. Já nevím, co už poupravit. Vanila, tyjo, co to je? Vanila, tamhle nahoře. Minecraft 1.8 lomeno vanila. Jako já jsem ve vanilce, jo. Hustý to. Jaj. Jinak chci se mi bydlet na poušti kvůli tomu, vlastně, že tam je hodně nových bloků a hodně všeho prostě. Víte, jak to myslím. No, koníku, co? To čumíš, jak jsem to vymyslel, co? Já vím. Nemusíš čumět, ale stačí koukat. Daj. Ach jo, to bude no. Jako s takovými dvěma lagama, já nevím, jestli to střihnout a ukázat se, až to budu mít dokopaný, abych neměl takový lagy a šlo mi to hezky od ruky. Nevím, fakt nevím. A asi jo, udělám to tak. Zničím tohleto, udělám vám střih, samozřejmě vám dám vědět o tom, až bude střih, bude za chvíli. A já si dám taky pauzu, napiju se, zajdu na vecko a takový. Takže já se skočím, ale ty vypadáš taky dobře. Možná existuje webová stránka Minecraft Crafting 1.8. Jako jistý si nejsem, já to. Zkusím si tě počít na... Po tebe nechci. Počkej. Možná jo. What? Ukáž. Ale nehytne mě to je špatný. Čekáte, jestli to nebylo stejná strana. Lag jak prasátko. Skáčeš mi a o rychlost mi ani tak nějak nejde. Spíš o tvojí kůži. Já vím, některý ochránci zvířat si říkají, co to je za idiota, jo, ale... Kůže se mi bude hodit na enchanting table. Dělej, ochoď se. Má taky 13 HP. Tak, už jsi mě oblíbil. No, nějak moc nevypadá, že jako extra jumpíš. Ne, tak, jo. Vyplo to koně? What? Jak jedeš? Celkem slušně. Hele, nevyměním tě za tajto. A nevím, oba jste úplně skoro stejný. Asi vás sem dám oba. Tak. Jsou zabedněný. Takže já si dám pauzu a udělám vám malinký střih. Takže já jsem zpátky, moje pauza skončila. A jsem si na 8, snad jo. Jo, jsem. Bezva. Kdybyste slyšeli jednoho, řekněme blbečka, který mi tady kecá do videa a je přesně vedle mě. No. Tak se nedivte,
Právě nechtěl si to zbourat. Já to říkal, že se ozve. A to je takzvaný bezdomovec, obecný. Běž do háje. Je, sapička lítá. Zebni. Zebni. Ty máš rád zvířátka. Mám rád zvířátka, když se stěhuju, tak tady zvířátka nechávat nebudu. A fakt říkal si, že to... Že nebyla tam slepice. To jsi se podíval do zrcadla. Přihle. Já nevím, já vám pustím nějakou muziku, takže střih zpět a pustím vám v rychlosti muziku. BTF? Ty jo. Tak jo. A já chvíli nebudu mluvit. Tak jo. Je to pohoda. Ty jsi tam nechal crafting. Můžu to ještě říct za tebe, prosím. Víš, že tady ta muzika baví. A vážně máš málo věcí. To je pohoda teď. Jo, jsme venku. To je dobré, prdel, tohle vykopat. Černá tma. Jestli chceš, tak si ty sluchátka hoď na uši. Ne, to zpívá nějaká ženská, nevím co. To je že pak. Ale tady to diváci právě že zbožňují. Co?
víš, co jsem viděl jednou. Koukej, jeden chlápek tam natáčel video. A oni tam pustil Minecraft song a říká, tak tady to se vám bude líbit, jo. Pustí to úplně taková lásková písnička. A když to mu tam jeden napsal, běž s těma blbýma písničkama do prdele už. Jaj. Já pouštěl to v každém videu. Když si myslíš, že mu to přinese lajky. Má nepřinese. Tak právě. Ale koukej, on tam měl někdo děluškou fotku, nebo co to bylo, jo. A když mu tam napsal, taková hezká písnička. Ty je smutný. No to je střecha, víš. Nebo že by ne. Já nevím, já ti do hlavy fakt nevidím. Jako Homer. Ne, no, ty sliny ne. Prase. Homer je hrozný, prase. Hej, viděl jsi budoucnost. Ty Simpsony. Jak to lídy, to dítě, na netu. Je tohle. Dupni ty syny. Jak měla tu flešku v krku, jako by ten kabel. A to by bylo prdele, jak jim to tam namontoval. Ano? Ano. Čau. Čus. Čus. Dělá večeři, jo? Cože? Dělá večeři. A co bude k večeři? Já to nevím.
OK. Dej mi 2. Ne. To ne. Míša to potřebuje na flešku. Tak vydrž. Já jsem tam jenom píchla, no. To bude vteřina. No tak. Jsem známý diváků. Cože? Tak. Já jsem zpět. Já to teďka na chvíli pauznu a pak se vám ozvu. Já jsem zpět. Tak, jdem to dotěžit. Já vám pustím ještě muziku.
Tak. Tohle bude konec, protože mi došlo sekírka, další si vyrábět nebudu, dodělám to za kamerou a já se s váma teda loučím s divným skinem. Odkaz na písničky, co jsem vám pouštěl, budou v popisku videa. A takže jo. Tak čau.